Vždycky, když máme další tu pauzu, tak máme více času na tu přípravu, takže rozebírání videa, i když teda jenom ze dvou zápasů, ale použili jsme i nějaké záběry ještě z loňské sezony a uspůsobili tomu i tréninky. Nový soupeř, nová sezona, začíná se od 0-0 a myslím si, že musíme mít hlavy hodně v pozoru, abychom nic nepocenili. My se musíme držet naší hry, takovou, jako hrajeme i doma, i venku. Možná, že doma jsme trošku aktivnější, ale všechno vychází ze zabezpečené obrany, výborného výkonu golmana, ale jedno s druhým prostě souvisí. Pomáhat si jeden druhému, odbojovat každý souboj, každé střídání, protože jiné výsledky nebudou. Musíme to vzít za své, že prostě ta podpora je velká, nesmí nám to svazovat nohy, ruce, ba naopak, musí nás to do toho útoku hnát, ale říkám, myslet pořád na ty zadní vrátka, hrát každé střídání v hlavě, hlavně z obrany, ty šance vždycky přijdou, přišly v obou dvou těch zápasech, i jsme ty soupeře přestřílili, což je velké plus a ta koncovka by měla být lepší.